Tak, ahoj, ahoj. Ahoj, vítáme vás u další a doufejme, že poslední části Zeldy. A jak vidíte tady napravo, tady se nám nalevo, tady se nám úplně něco buglo divně. Můžete se kouknout, prostě tady je něco JavaScript error, takže snad to přežijete, ale my jsme se koukali na nápovědu. Mělo by to prej už končit. Tak teda uvidíme. Počkej. Musíme zmrazit vodu. No jo, jenže nám to nefu... Jenže nemáme ty magic powery. No, počkej. Aha, ou, počkej. Oceány, a co pak to je? No. To je tenhle troll. Fuj. O, sakryš, tak ty jo. Tak co s tím, když nemáme ta tamto? To fakt nevím. Asi tady se budeme muset jako vždy to cheatnout, protože, počkej, fly, tak, protože, co? Ještě ne, jsi na, jo, dobrý. Fly, tak, protože, ne, fil, bys si napsal. Já to nevím. To je, to je krásný. Fly, tak. Bohužel je to tak, ale prostě my co se pohádá. Teď nám to funguje. Jak to? My to trochu máme. Tak dejme tomu, že jsme to udělali. Bylo to strašně těžký. Takhle jsme přišli přes vodu. No nic, tak se omlouváme, ale hold. Ono to tohle nabíjí, jasně. Aha. Takže jakoby jsme to neudělali, takže Nesetři si to. Tak jsme tady a teď jdeme přes tohle. Tak výborně, zvládli jsme to i bez cheatu. Ne, tak ne. Jo! Vydá, takže je... Tak je, to je dejte mě aspoň tohle, no. No, co tady jsem vůbec nebyl, nechal. Plus Gary 520, Ludolik a Arno. Don't open, děkuju. Ale každopádně, tak co nám pověděj? Nic nám... Jo, my máme tahle error, oni by nám něco měli říct, jako něco o ty mapě, ale správně, bohužel neřeknu. Hele, to je skin toho Ashe. Každopádně ten... Počkej, co je ten asi na tom YouTube? YouTube je chrát Zelda Adventure. Jo, chtějí Vida, za to vás zmrazí. Ne, já asi srandu. Takže nejspíš, já děkuju za život. Ježiši, to jsem nechtěl, promiň, já jsem tě nechtěl zabít. Omlouvá se, já jsem myslel, že máš nekonečnou životu. Sakra, no tak to jsme nakonec utrolili, samozřejmě autorům moc krát děkujeme za, hele, to je ten, co dělal hranatý bloky. Wow, vidá, takže autorům moc děkujeme za tuhle tu mapu, i když na konci teda to dost jsme museli čítovat. No, no to si, to fakt, bohužel, a každopádně... Takže každopádně, já si myslím, že mají nekonečnou životu právě. Takže každopádně teď se vrhneme na hodnocení a trochu jsme jim teda okradli tady barák, ale nevadí snad. Aby to bylo i trochu vtipný, to děláme. Takže uvidíme no, se. No, mají docela jako hliněnou kopku. No, takže uvidíme se u hodnocení mapy a zatím se loučíme ta nejspíš navždycky s touhle mapou Zeldou. Takže čau. Tak, ahoj, ahoj. Ahoj, takže vás zdravíme u závěrečního hodnocení týhle Adventure Craft mapy Zeldy. Mm-hmm. A autoři se nám představili sami až na toho, koho CZ111 Solomon nechtěně zabil. Mm-hmm, víte, to bylo nechtěně. Je, fakt to bylo, já jsem myslela, že mají nekonečnou životu, kdo by no jo, vědět, no jo. Že mají... že mají životu jako normální člověk. Tak jo, takže... No, takže... No, jenom bych chtěla dodat, jestli tam nedáme třeba ještě něco, když to je Adventure Craft. Já bych sem dal ještě zábava. Zábava. Třeba kamkoliv nějak... Tak provizorně. Dáme provizorní zábavu. Takže, ne, tečka. Tak, zábava. Jak se tam je napsaný takhle? Zábava. Já si nejsem... Zábavnost. Zábavu. Nost. Nost, tak. Vy máte moc velkou klávesnici. No, takže. Dobrý, tady to bude teda ze 70. Takže originalita. Originalita byla Bylo to originální. Originální, ale na nějaký ty skoky, to no, je No, to je jasný, hodně. No.
Ale jinak třeba ty hole, že jo, ale to se prostě vidí v Adventure Craftu, to se pořádně ani to, ta originalita nedá jako hodnotit, když vlastně tohle je jenom v Adventure Craftu. To tam je málo, ale z těch má. Ale na Adventure Craftu je to hrozně originální. Já bych teda dal 9. Dobře, dáme 9. Příběh byl, hledali jsme Zeldu, takže 10. Tak, my jsme ji nenašli vlastně. Protože utekla. Funkčnost. Funkčnost. Teď si na vás smlsneme. Teď si na vás smlsneme, no to vám povídám teda. No, no do předchozího videa všechno fungovalo. No, ono teda jako ze začátku všechno fungovalo a potom sice ten dungeon. To jsme nějak zjistili, že všechno mělo fungovat, ale vlastně... Ne, něco, že mělo fungovat, ale nefungovalo to, jako třeba ty krabice, nebo tyhle ty věci, ale bohužel třeba opravdu nefungovalo to, že se nám zavíraly dveře, někde se nám dveře neotevřely, když by se měly správně otevřít a někde se nám zavřely. A takhle vlastně my to uděláme podle nápovědy a tam jim to fungovalo. Jo, v nápovědě jim to fungovalo, takže nám to nefungovalo, takže v tom případě dáme 5? No, šest. Možná 6, tak jo. Tak. Počkej, 6, i když já bych jsem asi 7 zase, toho tam bylo hodně. No tak jo. Tak. Ale zase mě to hrozně štvalo, takže dám 6. Vidíte, počkej. Tam žádný obory ani nejsou. Ne, nějaký možná... Ne, to je všechno na ty takový ty lasery, že jo? No, tak asi... Tak tuhle vymažeme a místo toho teda bude ta zábavnost. Mm, tak. Takže tady dáme, nemůžu dát minus, takže dám tohle. To by se nám vypnul fraps. S tím už máme svý zkušenosti. Design. Tak design jako... Mně se to náhodou líbilo, třeba takový ty obří stavby krásný, to se mě líbilo. To bylo to dobře vydesignovaný a tak já bych sem dal 10. No, dáme 10. Tak. Což teda mnoho map nemá. Obtížnost. No, tak někde to jako bylo... Když nás to štvalo, tak to bylo hrozně obtížný teda. Já bych sem dal možná 8. Mohlo to být zase ještě. Mohlo to být ještě víc obtížný. Zábavnost, no, tak teď si až na ty předchozí zase... videa. Prostě, jako... prostě mě to o těch videích úplně nebavilo, tam jak jsme to točili, jak už se to prostě bugovalo úplně šíleně, prostě... jsem vůbec nevěděla, co mám dělat a mě to prostě štve tohleto, když nevím, co mám dělat. To prostě, tak bohužel, opravdu se omlouváme, jako bylo to zábavné, ale na nějakých místech úplně jako hledání v bludišti 30 minut. Nebo potom něco prostě, no a pamatuješ na tu takový plošině, jak jsme tam měli něco dávat a potom jsme zjistili, že to nemáme. A co jsme jako měli dělat, to jsme se měli vrátit na začátek mapy, aby jsme vlastně zjistili, kde to je. No, taky já bych sem dal, já bych sem dal možná, ale jo, asi bych sem dal 6 nebo 5. 5. No. Takže celkové hodnocení. Kalkulačku, prosím. Vydat. Tady je. Tak, ty 9. To neumíš mačkat, ty mě to budeš povídat. Tak jo, takže 9 plus 10 plus 6 plus 10 plus 8 plus 5. Takže je to 48. 48? Ze 60. Což teda... No, tak se vyblbni na smajlík. Dobrý, i když jako mohlo to být... Ježiši Kriste, co píšeš? Mohlo to být i lepší a proto uděláme takhle. To je troll, jeho se nevšímejte. On je pořád zdrcený z trollovy smrti. Ne, kde pak? Tak konečně se s mapou Zeldou loučíme, aby jsme mohli natáčet něco jiného. Třeba mýho oblíbence Limbo. No, každopádně samozřejmě budeme dál točit, ale tentokrát to nejspíš už nebude Adventure Craft, máme zkušenosti. Jo, už máme zkušenosti. Aby jsme řekli pravdu, zkusili jsme Amnézii a tam prostě uděláte chybu a prostě musíte sám počítech, takže no. To prostě na nás není. My jsme hrozí trolové. Jo, protože my na ty mapy, kde se musí přemýšlet, moc nejsme, no. Protože my tak nějak přemýšlet neumíme. Tak jo, myslím, že bychom to měli ukončit, jinak se z renderu zblázním. Hele, prosím tě, když to jsou asi dvě videa jenom. Tak jo, takže každopádně se s vámi loučíme. Děkujeme vám za shlédnutí tohoto krátkého videa, za odběry, komentáře, za lajky a za shlédnutí, prostě za úplně všechno. Jo, za úplně tak. Všechno. Takže už to můžeme ukončit. Tak jo, takže se s kým mějte. Užívejte si, viď. A čau. Čau.